Zdarec. Takže ahoj všichni, já jsem Vicky a dnešní video bude teda poslední, podle mě poslední část s Momo. Takže já doufám, že se vám toto video bude líbit, pokud ještě neodbíráte můj Instagram, tak se tam určitě zajděte podívat, budete ho mít dole v popisku. Určitě mnozí z vás ví, že třetí část s Momo, kde mi vlastně poslala svoje video, mi YouTube odstranil. Já ho můžu vydat jenom tehdy, kdy to video se stříhám tak, aby tam nebyly žádné věci, které jsou nevhodné podle YouTube pro prostě lidi, co se na tohle video dívají. Bude to vlastně takový ponaučení. Nikdy neserte lidem pod dveře. Vy si teďka řeknete úplně what the fuck. Kde já bydlím, tak u nás tady prostě chodí takovej, dá se říct, maniak, který chodí po ulici nahej. A vždycky, když jdu ráno do školy, tak ho vidím, jak stojí pod takovým billboardem, stojí tam prostě, nebo něco koupe, nebo něco hřve, nebo něco pije. Chci vám říct, že všichni lidi tady v okružnosti, kteří tady bydlej, už na něj vlastně volali policii, už k němu přijížděli, ale on vlastně nic špatného nedělá. Dělá hodně moc špatných věcí, ale nikoho nezabíjí nic, prostě on je trošičku psychicky nemocný, tak proto dělá takovýhle věci. A proč jsem začala mluvit o tom sraní? Teď vám ukážu fotku, kde je ukázaný, jak sere sousedům pod... Prostě... Tady někdo budete mít. Prostě podívejte se na to, je to úplně strašný. Teďka ten pán už tady nebydlí, protože ho odvezli, ale mám to ještě videa, různý důkazy a takhle, takže určitě se ho tady vám někde pustím, takže se na to budete moc podívat. Jaká to byla náhoda, že zrovna v ten moment, když jsem si psala s Momo, tak několika dněma předtím, podle mě teda ten pán nenatáčel, podle mě mi prostě dal tu flešku a všechno tady ty věci. Jestli jste neviděli tam ty dva díly předtím, tak se určitě podívejte. Hodně jste se ptali, Vicky, ty se nebojíš, že prostě o tom mluvíš tak jako veselé, dá se říct. Ale já prostě vím, že ten člověk už tady není, už prostě můžu spát v klidu a prostě s tím pánem bylo hodně vtipných situací. Třeba když jsem šla se psem venku, tak on stál. Ne úplně nahej, ale měl jakoby triko jakoby takhle udělaný. Kdo mě pochopí, tak ten pochopil, kdo ne, tak ne. Prostě akrát já si měl spuštěný, chápeme se. A já jsem tudy šla a ten pán vlastně tam takhle na mě vlastně se... A ten pán se na mě úplně totálně strašně rychle otočil, jako úplně takhle. Já jsem na ní omylem z reflexu zahřvala nějaký prostý slova, ale prostě... Tak si to zasloužil, že? To natočený nemám, ale třeba... Mojí mamku viděl, teda ona ho viděla. Můj táta chodí se psem vždycky večer a často ho tedy viděl, jak kopal lidem do košů. A úplně jako, what the fuck. Bylo taky video s tím, jak vlastně kopal, protože můj táta ho natáčel. Takže vám to tedy někde určitě bude ukázaný, pokud to teda najdu. Nebudu tady říkat identitu toho pána, jelikož prostě to nemůžu dělat, protože jo, sice... Udělal nám něco, co se nesmí dělat, ale já taky nemůžu ho tady vydávat prostě na YouTube a takhle. A já doufám, že vám tady ty videa, všechny fotky stačily k tomu, abyste mi věřili, že Momo nebyl fake, doopravdy nebyl. Bylo to všechno tak prostě náhodně prostě udělaný. Ten pán nevěděl, že já se budu psát s Momo, ten pán nevěděl o ničem. On jenom je nemocný, proto mě natáčel, dal mi tu flešku, jo, blablabla. Ale prostě víc než rok jsme se snažili, celá naše tady ta obec, chci říct, se snažila, aby ten pán konečně už prostě jel se léčit někam do nemocnice, protože to už nebylo normální. Měl hrozně moc hlášení na policii, ale oni neměli žádný důkazy, ale potom, když už se objevily důkazy toho, jak sere lidem pod dveře, jak dělá prostě tady ty všechny věci, co by se nesměly dělat, tak ho konečně odvezli. Vy si nepředstavujete, jak jsem ráda, protože když už byla taková situace, že jsem musela jít se psem třeba večer, tak jsem nemohla moc chodit popravdě venku, protože jsem se bála, ale teďka už to v pohodě, můžu vyjít klidně úplně pozdě a úplně najít všechno, takže dobrý. Tohle video nebude nějak moc dlouhý a nebude tady vlastně Momo v tomhle videu, ale pokud ji chcete ještě naposledy vidět, nebo vlastně ne naposledy, ale pokud ji chcete ještě vidět, tak určitě napište dolů, že chcete tu třetí část a já vám ji nějak ještě doladím, dostříhám a vydám. Takže doufám, že pro vás bylo takový objasnění trochu identity toho pána, doufám, že se vám toho video líbilo, když bylo vlastně o ničem. Chci vám říct takhle, toho pána viděli všichni, viděla ho celá moje rodina, viděla ho moje ségra, když šla ráno do školy, tak ho viděla, jak stojí u sebe na zahradě a dělá něco špatného. Já ho viděla, když chodím do školy, prostě, já vám to řeknu takhle, když jdu do školy a uvidím toho pána, tak jsem na zastávce místo 10 minut za 4 vteřiny, což je úplně skoro nereálný. Takže kdyby video nevycházelo dlouho, tak prostě
mě zabil ten pán. Protože nikdo neví, na jak dlouho je vlastně v té nemocnici, nikdo neví, kdy se vrátí, nikdo prostě nic neví. Takže kdyby byly nějaký nový informace, tak vám to určitě sdělím tady na kanále. Já se s váma loučím a zatím čus.